vlevo odstartováno. Zatím je to docela vyrovnané. Ve vedení vystává více kopal, který vidíme pole position. Druhý je chvíli drive, dáme za ním. To je tým switcher. Krásný souboj juniorů, kde Future Stars jdou mimo pořadí, to znamená, se střídají piloti a ladí model na 10 hodinovku, takže teoreticky se na třetí místo může posunout někdo jiný. A vidíte, že Filip... Filip Rajdu krásně tlačí na... Dívejte se na to, jak krásně jedou v tandemu. Nissan Nismo. Krásně sekunduje. A teď udělal chybičku. Tak, Filip Rajdu znám teďka udělat tamtou chybu a to dostalo určitě první kolema druhou chybičku. Tady jede nováček v této kategorii Christian Kopec, který má zapůjčený model od Igora Vlahoviče TT01 z karoserii Ferrari Enzo, který jede dneska v první závod s modelem 1:10 a postupně si zvyká na tento model. Vidíte, že už jede poměrně klidnou stopu. A Filip Rajdus už dojíždí. Christiana vidíte, jak Christian bez problémů pustil. Tady jde vedoucí tým. Krásko černého má za sebou nejrychlejšího. Není tak černé Ferrari, nic zapuštění. Tady se tu poměrně, nebo poměrně ne, ale velmi čistě vidíte, že slabší jestli pouští rychlejší a první finále hobby se zdá ti velmi klidné. A Filip Rajdus si pomalé chybě dojíždí pro třetí místo, respektive pro druhé, pokud nepočítáme Future Stars na první. A Honza Kupský jde také výborně. Vítek Kutel také. Opravdu pohodová jízda. A tady nám dojíždí Ferrari se žlutými koli.
A máme tu konec finálové jízdy hobby číslo 1. Krása! Krása!